Ahoj, já vás vítám u dnešního videa ze hry FIFA 17. Dneska si dáme zase video z mojí kariéry za Borussii Dortmund. Dneska nás čeká třetí zápas přípravného turnaje v Asii proti Manchester United, takže další super soupeř. Já myslím, že bez nějakého zdržování se můžeme vrhnout na to. Já samozřejmě zase asi pozměním trochu sestavu, dám zase trošku prostor víc mladíkům, protože už přece jenom postup máme jistý. Takže samozřejmě dal trošku i prostor mladým, ať si zahrajou, nebo hráčům, kteří nehrávají tak často. Tak, koho tady máme? Bender. Dáme teda Bendera asi do obrany, místo Sokratise. Bartra si půjde odpočinout a dáme tam taky někoho. Koho bychom tam mohli dát? Nevidím nikoho, Sokratis ne. Tak asi Subotiče tam dáme. Potom... do útoku bych dal asi teda Ramose. A Aubameyanga necháme odpočinout, by tam Emre Mor. André Schirle. Šmelco na levou stranu bych dal. Na druhou stranu bych dal Guerrera, anebo že bych tam nechal Šmelcla, asi tam necháme Šmelcla. Pisček. To asi taky posadíme na lavičku, dáme tam Paslaka. Brankář Burky, že by si dneska zachytal právě on. Nebo je tu ještě někdo z brankářů? Žádného, jo je tady, aha. Rayman, a já tam nechám Burkyho. Tentokrát. Tak, co se týká zálohy, tak tady bych taky udělal určitě nějaké změny. Tady dáme do středu zálohy Merina. Mario Götze si půjde taky odpočinout a půjde tam. Půjde tam místo něho. Castro, že by? Znači, vlastně, ne, Castro ne, ten je vlastně to. Ten vlastně hrává půto za... v základní sestavě. Či to byl jeden hráč, který se mě ptal, jestli ho nechám hrát. A nevím, který už to teďka byl. Tak, počkat. To tu necháme, Marco Reus taky půjde na lavičku si odpočinout. Nebo spíš na... a necháme takhle tak. Rode, Sahin. Takže bych to nechal takhle tak. Ačka, mě by ještě zajímalo, kdo to byl z těch mladých hráčů, co se ptali na ten... jestli to byl tenhle? Myslím, že jo. Tak dáme ho místo Subotiče, zkusíme, uvidíme samozřejmě. Postup už máme jistý, takže... takže bychom mohli nějak trošku experimentovat a dáme tam Pulisiče sice napravo, ale... tak, já myslím, že by to mohlo být OK. Ještě tu bychom mohli udělat nějakou směnu, Durma tam dáme. O, tenhle ten vypadá docela na straně. O, kámo, sorry, ale tentokrát si nezahraješ. Tak, já myslím, že by to mohlo být teda všechno, ještě to takhle tak nějak přesuneme. Weigl, Merino, Schirle, Ramos, Castro, Pulisic, Paslak, Fritz, Burki, Bender a Schmelzer. To je základní sestava Borussia Dortmund pro dnešní souboj. A myslím, že můžeme jít na to. Sice jsem to teďka trošku pozdržel, protože jsem chtěl udělat základní sestavu, ale jdeme na to. Tak, André Schirle, pokročila střelba. A dáme sloubáček, o to se nepovedlo. A teďka tam pěkně zapadnu, ještě jsme pěkně trefili terč. Je super, o břevno. Ajajaj, André, snaž se trochu, no. To taky nepovedlo, sice bych se měl spíš snažit já, než zrovna André Schirle, ale... budíš? No, pěkně, pěkně. Tak to byla taková trošku hra na jistotu. A pěkně jsme to trefili. Zase taková trošku hra na jistotu. Oh, teďka to bude těžší. A jo, povedlo se. Ještě máme 17 vteřin, ještě by z toho mohla být něco lepšího než
než Dčko. A jo, ten tam zapadne, pěkné, tak my máme Cčko. Pěkná rána do víka, pěkná, tak, co tu máme dál, oh. Tak Cčko nakonec, no. Dalo by se to udělat lépe, ale kašlem na to. Takže dámy a pánové, já vás vítám u dnešního souboje. This is an important phase, isn't it? We're going to see who's going to make the semi-finals in the third round of the matches. Yeah, the managers are using the full range of their squad, giving everybody a game. And I think that's important at this stage. And this match features Borussia Dortmund versus Manchester United. Právě Manchester, Sevilla, Borussia Dortmund. Potom tam samozřejmě jsou ty asijské týmy, nebo případně nějaké jiné africké. Tak, tady samozřejmě já, tady jsem já. Hračky sledování. Henry Mkhitaryan. Hráč právě Borussia Dortmund, který přešel do Manchester United. Tak uvidíme, s čím na nás vyrokuje Manchester United. Vidíme sami, že tam je Mkhitaryan, Martial. Tak tady máme základní sestavu Borussia Dortmund, kterou jsme si představovali před zápasem, kterou jsem tak pracně skládal, takže doufám, že chlapci předvedou dobrý výkon. A ještě si samozřejmě ukážeme sestavu našeho soupeře Manchester United, který asi taky bude chtít vyhrát skupinu. Tady máme trenéra Joseho Mourinha, víte sami, na lavice brankář De Gea. Tak doufejme, že brankář Romero, Darmian, Darmian, Wayne Shaw, Fosumen, Sah, Mkhitaryan, Schneider, Martial, Wayne Rooney a Ransford. Takže Manchester United taky nechal ty některé své hvězdy na lavičce. Zápas právě může začít. Manchester United rozehrává první poločas. Wayne Rooney, Morgan Schneiderlin, přihrává na Baileyho, Schneiderlin. Tak zápas proti Barceloně se nám povedl, vyhráli jsme 2-0, tak doufím, že se nám podaří porazit i Manchester United. V 8 mencách. Now Mkhitaryan. Mkhitaryan. He went in well. A Borussia Dortmund získává míč. Tady je Weigl. Neměl ale komu, vrací zpátky. Bender. Bender. Kapitán kombinace Castro, tady je Ramos. Ramos se pěkně dostal do šance, Ramos, a je to 1-0. Tak to je rychlý gol Borussia Dortmund. Tak to je rychlý gól, který Borussia Dortmund střílí. Tak tenhle ten začátek samozřejmě se nám líbí, ne že ne? Tohle to se samozřejmě musí líbit každému fanouškovi Borussia Dortmund. Ramos okamžitě při založení útoku skoruje. Manchester United trošku zaspal, no, co si budeme povídat. Zaspal tam v obraně a potom už Ramos měl docela dobrou pozici. Vy vidíte sami radost trenéra, moje radost. A Borussia Dortmund teda otvírá skóre. Morgan Schneiderlin v 8 mencách. Manchester United samozřejmě bude chtít rychle vyrovnat a Mkhitaryan vidíte, že zranění tohle hráče, takže ten hráč při svém zápase proti svému bývalému týmu asi nemá úplně nejlepší začátek. Jeho tým prohrává navíc. Well, that's always the goalkeeper's ball, and a simple catch as much as anything is simple in this game. A nic se dostává k Darmianovi, Schneiderlin, v 8 mencách, Shaw. Good position, they've worked this attack very well, into a quite a dangerous position now. A už zase Borussia Dortmund, Ramos. Ale tam to vypadalo na faul. Borussia Dortmund bude rozehrávat. Castro, Merino, Pulisic. Nakonec se dokázal dostat až na pravou stranu, ale tam mu nakonec omíč mu vypíchnul Martial a Slak. Merino ale po sumencách se před něho dostal a míč mu vypíchnul. Teďka
výborný obranný zákrok, tam se o faul vůbec nejednalo, Wayne Rooney sice trošku nespokojený, ale nic s tím nemůže nadělat, protože ten zákrok byl čistý. Martial, Wayne Rooney, Martial, pěkná kombinace. A se tak posílal míč do pokutu, teda Martial posílal, do pokutu ve zemí. Eagle, Mender, Merino, Castro, pěkná kombinace, znovu Ramos u míče. Dokázal ten míč udržet, ale teďka už ztroskotal na Showovi. Martial, Osumenca, Schneiderlin. Luke Shaw. Tam je ta Luke Shaw. Morgan Schneiderlin. Schneiderlin. Here's Rooney. Wayne Rooney. Teďka pěkný Manchester kombinuje a teďka výborný paslak zasáhnul. Gonzalo Castro. Castro, ale škoda. Někdy mi přijde, že ta hra mě opravdu vydrbává na prvé čáře. Že ta přihrávka měla mířit na Ramose a ne na Castra. Tak, Weigl. Castro, je takové opuštěné trošku, Ramos, no, ale tam byl proti převaze, Blaine zasáhnul výborně, teďka Luke Shaw jenom odkopává míč, do zámezí, tak. Christian Pulisic. Castro, Weigl a nechal se obračený Delinem, ještě Wayne Rooney obětavě zasáhl a získává míč pro svůj tým. Mkhitaryan. Henrik Mkhitaryan. Darmian v osumencách. Wayne Rooney. Taká pěkná kombinace Manchesteru. Nakonec brankař Roberto si zahraje, ale Manchester jenom odezdává míč. Fritz. Marcel Schmelzer. Schmelzer. Julian Weigl. André Schirrle. Ale zaváhal teďka a Wayne Rooney ho obral, ten hraje dobře. Wayne Rooney hraje výborně, teď se nechal naopak obrat. Darmian. Mkhitaryan. Teďka pozor na Darmiana, Darmian teďka. Přihrávka na Ransforda jenom, že? Wayne Rooney výborně. Teďka se Castro. A zase. Ale no tak, ty přihrávky mě fakt serou víc možná než ve FIFA 16. Tam už mě to opravdu totálně sralo. Tak, v osumencách, Darmian. To vidíte sami, přihrávky Castro a Wayne Rooney. 55% kustu, Říkám, ty přihrávky opravdu, nevím. Na tom by mohli zapracovat. Martial vybojoval míč. Protože opravdu soupeř si ty přihrávky dával přes celé hřiště poslat skoro. A já nejsem schopný si přihrát na 2 metry, jo, takže. To je fakt vytrbavka jak svině. Teďka, ty volej. Ne, já už radši nebudu nic tomu komentovat, bo říkám. Castro. Přijde mi, že ten počítač je úplně kdyby neporazitelný. A kdy jste schopni udělat skoro nic. Někdy, tak někdy to přijde, no. Tak. Borussia Dortmund ale stále drží míč. Teďka. Merino, výborně se vyhnul a tady je možnost pro Ramose, jenom že zase hrám úplně sám. Nemá podporu. Ta přihrávka stala za hovno. A Wayne Rooney. Osumencák Wayne Rooney. Manchester United on the move. Martial má rychlost. Dokáže se prosmíknout. Šmelce výborně. Ten Borussia Dortmund výborně brání a teďka možnost znovu pro... Pro Ramose, Ramos! Může zvýšit jenom, že mý bránu, tak to je velká škoda. Manchester United zase se nechal nachytat v obraně. A Ramos mohl svým druhým golem zvýšit jenom, že ten míč nenasměroval do brány. Tak to je škoda samozřejmě pro Borussia Dortmund, mohlo to být už 2-0. Tak zase hlavička pro... Soupeře, jak jinak, že jo? A teďka výborně, tam to vypadalo na faul, na držení dresu, Blin nakonec zastavuje Ramose. Felix Paslak. Paslak. A tam byl faul.
A bude se jí žlutit. Anthony Martial dostává žlutou kartu. Tady už je možnost pro Borussia Dortmund ještě třeba navýšit své vedení. Tak Castro se vrací, musí vrátit pro míč. Weigl. Ale zase přihrávka, která končí u Blinda, Rashford. Martial. Tak ještě 3 minuty se budou nastavovat. V prvním poločase Wayne Rooney. Here comes an attack from Manchester United. Mkhitaryan, ale Darmian teďka uniče, Wayne Rooney, pozor ještě na to. Ještě poločas nekončí. Teď už ano. Tak, konec prvního poločasu, dámy a pánové. Borussia Dortmund zatím vede nad Manchesterem United 1-0. Po gólu Ramose z 5. minuty, potom ještě samozřejmě tam byly nějaké šance. Ale nebylo toho za stolik. Spíš se hrálo ve středu hřiště. Tak tady máme další výsledky. Ahly proti Hirošimě vede 2-0 a AS Řím Barcelona zatím 0-0 a Kashiwa Reysol proti Sevii, tam je taky souboj o první místo ve skupině B, zatím 1-1. Tak podíváme se samozřejmě na údaje o zápase. Tak víte sami, držení míče pro Manchester United 44-56, ale Manchester ani nedokázal vystřelit. Naopak Borussia Dortmund dvakrát, z toho jednou na bránu a navíc to byl vedoucí, zatím vedoucí gól. Jinak co se týká dalších statistik, tak rohové kopy žádné, zranění jedno, tam Mkhitaryan vlastně, ano, ve třetí minutě si přivodil nějaké zranění a žlutou kartu viděl akorát Anthony Martial ve 43. minutě, takže no, to by mohlo být ze statistik všechno. Já se ještě podívám, jestli bych náhodou nevystřídal někoho. Že bychom tam dali někoho do zálohy, nebo bych tam dal Rodeho místo Weigla. Asi jo. Tak to by mohlo být všechno ze střídání a vrhneme se na druhý poločas. Zatím se to pro nás vyvíjí lépe. Jdeme 1-0 a vypadá to, že zatím Borussia Dortmund skončí na prvním místě. Ale ještě nepředbíhejme, ještě je tady celý druhý poločas, omlouvám se. A uvidíme, jestli dokáže Manchester United vyrovnat, jestli nasadí třeba nějakou ještě nějaké další hráče ze základu. Marcel Schmelzer. Schmelzer. Sebastian Rode. Merino. Castro a Pogba už hraje. Takže Paul Pogba se dostal na hřiště. Kombinuje se Showem. Pogba. Schneiderlin. Rashford. A Bender ho obral o míč. Marcel Schmelzer. Tak jde vidět, že hráči Manchester United to ve druhém poločase do toho jdou naplno. Opravdu napadají. Good position. They've worked this attack very well. Tak přihrávka. Já nevím, já už fakt nevím, jak mám kolikrát přihrát, protože to, jak přihrajete tak nebo tak, tak stejně. Skončí u soupeře, teď Castro vybojoval balón. Takhle se ještě dokázal prosmíknout. Dělal to výborně. Castro! Ale Romero neměl s tím letím žádný problém. Tak Rashford, Rooney. Ale tady toto byla přihrávka, která nemohla ohrozit možná obranu, i když tam se potom dva hráči srazili, se nedokázali domluvit na to, kdo pro ten míč půjde. Ramos, teďka ztratil balón, nebezpečném prostoru, Rooney. Martial. Na Paula Pogbu, ten umí dobře vystřelit. Teďka trošku víc prostoru pro Rashforda, ale ten míjí bránu Borussia Dortmund. Brankář Gurky nemusel zasahovat a míče teďka znovu Borussia Dortmund. Mikel Merino. Merino. Ramos. Substitution coming up. Castro. Now Merino. Merino zase Pogba obral balón. Tak ty se nám nedaří projít středem hřiště. Teď výborně proti Wayne Rooneymu. Schmelzer. Mikel Merino. Merino. Schirle. Pěkná kombinace, ale zase
deal is completed. Sami přestup. Yeah, well, they've had to put the money in the pockets. Přestoupil do Wolfsburgu, which I don't think that's an outrageous figure. Somebody of his quality. Že jeden z takových těch našich asi hlavních týmů, které by mohli konkurovat Bayernu a Spol, tak by mohl být právě Wolfsburg. Mkhitaryan, tak teďka nás Manchester United moc nepouští do hry. Raduje jich rychlý pressing, když si výborně vyměnili míč a nakonec Rashford se dostal do šance, jenomže byl v úhlu. Wayne Rooney, jenomže ho zradilo trošku zpracování a musel si zpracovat ještě na vlastně na druhý dotek. Zkoušel střílet, jak přichází do hry Juan Mata. Aha, roh jo, jako vážně? Tak jo, no. Sice to šlo asi od hráče Manchesteru, si myslím, ale budíš. Tak blind. A teďka by mohl Borussia Dortmund vyrazit do breaku. Andre Schirrle, tady se mu nabízí Pulisic. Výborně to udělal. Výborně to udělal, Mourinho, ještě Ramos. A Pulisic, je to 2-0, tak přece jenom se podařilo ten míč dostat do sítě. Tak Borussia Dortmund udeřila z breaku, kdy tam byl zmatek v pokutovém území Manchester United a nakonec to teda nějak hráči Borussia Dortmund dokázali dotlačit až do sítě. Pulisic nakonec byl ve správný čas na správném místě a dává gol do prázdné brány. Manchester United tak prohrává 2-0. Tak samozřejmě výborně, zvyšujeme vedení a mě, ale ještě zbývá spoustu času, takže ještě nepředbíhejme a neslavme. Aby to samozřejmě hlavně chtělo udržet to dvougolové vedení. Mkhitaryan, Pogba. Mkhitaryan, tak vidíte sami, jaký může být fotbal krutý, protože Manchester United nás teďka svíral celkem, nechával nás skoro pořádně hrát. A potom přijde break a rázem už je to 2-0, teď škoda tyhle přihrávky. Teďka nevím zase, co to bylo za faul, ale budíš. Kam některé ty výroky těch rozhodčí, to je opravdu síla. Opravdu nevíte vůbec, co se stalo. Ale on prostě proti vám pískne faul. Ale to už tak bývalo v těch FIFA. Už i minulý rok, a i předminulý, už to tak bylo, že jste ani žádný faul neudělali a rozhodčí písklo. We'll see soon on EA Sports this Bundesliga fixture. Borussia Dortmund, they'll be hosting Mainz. Tak nevíte sami, Borussia Dortmund 28. srpna první zahajovací zápas Bundesliga proti Mohuči. Tak Juan Mata, teďka ještě se vraťme k tomuhle zápasu. Šmelec se výborně a bude z toho rohný kop. Já mezi tím vystřídám. Dáme tam nové síly zase. Jak to tu vypadá? Ta střední záloha, nebo ti hráči ve střední záloze už jsou docela unavení, takže bych tam dal Marka Royce místo Mourinha a si dáme do útoku Emreho Moura. A vlastně já mám víc střídání, ne? Tohle to je připravený ten, takže já bych mohl zkusit ještě. Jo, jde to. Super, takže dáme Pulisiče tady. A koho ještě? Durma zkusíme. Jestli to ještě půjde, místo Šmelcla. Jo, jde to ještě, super. Já nevím, kolik těch střídání přesně je, jestli jich je 5 nebo 6. Kdybych teďka kecal, tak přichází střídání Borussia Dortmund a vidíme, že už i Zlatan Ibrahimovic přišel na hřiště. Pogba, pozor, Pogba, výborně, burky teďka. Pozor na to, výborně teďka, nakonec Durm zachraňuje Borussia Dortmund. Schirrle odkopává míč. A jenom k Darmianovi. Juan Mata, Darmian.
Ještě 10 minut zbývá. Vypadá to na další vítězství, ale ještě nepředbíhejme. Anthony Martial. Že zrovna do prostoru, kde nebyl nikdo z jeho spoluhráčů. Pozor, teďka pěkná kombinace Manchester United. No, tak Manchester United teďka začal opravdu útočit ve velkém a motá teďka hlavu. Porusí Dortmund Martial! Tak teďka výborně zasáhnul. Durm, myslím, to byl. Výborný obranný základ. A teďka Dembele, ten má sílu. Ten má sílu dost. Kdyby měl, ale nemá komu, nemá podporu. Nakonec to udělal výborně. Marco Reus! Ale Blind ho nakonec obírá o míč. Tak škoda. Je to škoda samozřejmě. Durm, Marco Reus. Nohde. Přihrávka. Tam to vypadalo asi na offside, ale nakonec teda. Znovu míče Borussia Dortmund, Kulišič, ale Darmian má míč, Mkhitaryan, André Herrera, výborně teďka, obrana, výborně teďka, takhle tak si to nějak představuji, výborně teďka Durm, si myslím, že byl faul, ale hra pokračuje. A Borussia Dortmund drží míč na svých kopačkách, samozřejmě takhle, tak nám to vyhovuje. Musíme pustit Manchester United do hry. A přeci jenom se dostali k míči, Pogba, Ibrahimovic. Van Mata. Už to samozřejmě vypadá nadějně. Zlatan Ibrahimovic. Výborně ho teďka Paslak obral. A je konec, dámy a pánové, je konec. Borussia Dortmund vítězí ve třetím zápase tohohle přípravného turnaje. Ukazuje, že na začátek sezony je postihla výborná forma, samozřejmě ještě nezačala sezona. Nezačaly ještě zápasy, turnajové zápasy, ale Borussia Dortmund zatím 3 vítězství. Žádná porážka. Takže samozřejmě super, hráli jsme proti Barceloně, hráli jsme proti Realu, proti Manchester United. O, vidíte sami, nakonec nás teda Manchester United přestřílel v tom druhém poločase, oni za druhý poločas stihli 7 střel, 4-4 na střely na bránu, držení míče se nakonec vyrovnalo, i když Manchester United měl mírnou převahu, góly teda vítězství nakonec Borussia Dortmund. Co se týká rohových kopů, tak tam Manchester 5-0. No, možná za ten druhý poločas si zasloužili. Radši Manchester United nějaký ten gól. Tak, tady máme události zápasu. Mkhitaryan ve třetí minutě lehké zranění. Pak 5. minuta Ramos. 43. dal gól na 1-0. Potom 43. minuta Anthony Martial si nechal dát žlutou kartu. No a 68. minuta Pulisic zvýšil na 2-0 po breaku Borussia Dortmund. Pak už akorát střídání, takže to bychom měli. Ještě hodnocení hráčů 8,2 Castro, 8,3 Schmelzer a Ramos, 8,7 Pulisic, myslím si, že je možná zaslouženě. A koho tu ještě máme. Tak to by mohlo být všechno, dámy a pánové, já vám děkuju za shlédnutí a mějte se. Čau.